Čaute lidi, tady nostalgický retohráč Sedloň a vítám vás u dalšího videa, ve kterém se podíváme na Silent Hill Origins. Jak jsem vám říkal už v předchozích dílech, jsem momentálně na samotce, jsem normálně připraven o veškerý kontakt s lidmi na 14 dní a je to docela horor. A proto jsem se rozhodl právě nějaký horor prožít nejenom doma, ale také třeba prostřednictvím herní konzole. Toto je hra, která je původně na PSPčko, je to hra, na kterou velice rád vzpomínám, protože jsme ji hrávali s mojí sestřičkou, která když byla malinkatá, nebo menší, mnohem mladší, tak díky její přítomnosti u tohoto hraní, díky to její přítomnosti, že byla se mnou, když jsem hrával tuto hru, tak jsem neměl takový pocit strachu. Ale nevím, jak to prožívala ona, předpokládám, že když jsem se bál já, dospělý člověk, tak se určitě ona musela bát o to více a tímto jí zdravím. Ahoj Barčo, přeji ti krásný den ze samotky a jdeme se podívat tedy na začátek této hry. Dáme New Game. Subtitles potřebujeme. Brightness dáme naplno, abychom se nemuseli pořádně bát. A uvidíme, co nás čeká. Ty sluchátka mi řvou. Travis, you messed up, son of a bitch. What you doing on my road? Late on a gig, bud. I'm taking the shortcut past Silent Hill. Stopping for coffee as soon as I hit Brahms. I'm beat. Bad dreams still keeping you awake. I told you, man, a girl or two would go a long way. Mám velice rád, když je příběh té hry propojený s titulkami. To je vždycky hrozně fajn. Člověk má potom pocit, že se dívá na film a ne, že hraje hru. No need. Ty jo, a ten zvuk je docela drsný. Take it easy, Travis. A? Travis Grady. Tak a už jedeme po silnici neohroženě. Poměrně dost pomalu. A jsme zamýšlení. Očividně jsme zamýšlení. Aha, přemýšlíme nad něčím asi krutým. Asi, že nám někdo v minulosti zemřel a my to pořád stále ještě nemáme úplně zpracované. A někdo utíká lesem. A pozor, asi nám vběhl na vozovku a my to zabrzdíme. Stihni to. Zabrzdi. A myslím, že jsme to stihli. Tak, výborně. To jsme potřebovali. Tak, nerozdýchávej to, prosím tě, tak dlouho a jdi ven, když se podívat, co se děje, no jasné. Tak pojď. Atmosféra hry je naprosto výborná. A pozor. Tak toto, kdybych zažil doopravdy, tak se asi opravdu, jako řekl to tím slovem, zeseru. Totálně bych se zesral. No už bych tam nestal, určitě bych běžel pryč. Takže sprintuj. To on tam furt stojí u toho auta, normálně, jak kdyby se nechumelilo. Akorát, že já si fakt myslím, že by bylo dobré a vhodné utíkat. Tam je ta holčička, utíkej pryč. A je to ta stejná, která se objevovala v tom zrcátku? To asi ne, ne. Hey, come back. To mám úplně plný nos, já se omlouvám, děcka, jestli to je hodně slyšet. To je přesně ono, co mám rád, jo? Že hrajete hru a normálně během té hry vidíte titulky. To je opravdu jako super způsob, jak někoho uvést do příběhu. A hlavně do takového toho pocitu, že opravdu nehrajete hru, ale že se díváte prostě na film, který vás zajímá. To je prostě perfektní, to je naprostá paráda. Já jsem nikdy neměl moc rád, jak se takhle ta kamera proměňuje. Nicméně momentálně to považuji za velice příjemný vlastně prvek, který nás tak nějak jako uvádí do toho děje a trošku jako umocňuje tu atmosféru samotnou, což je velice fajn.
smoke. My God. No ta kamarád vlastně takhle se třeba divně chovala v Resident Evilu, jestli pamatujete v těch úplně starých verzích na PlayStation 1 a tak. Someone's in there, no tak jdi to tam zachránit, no jdi zachránit, pojď. Buď hrdina, neboj se toho. Fantazie, to je přesně ono, tak by to mělo vypadat. To si docela ještě pamatuju. Teďka najdeme nějakou takovou tu úplně šíleně ohořelou holčičku na zemi, která ještě pořád bude dost paradoxně jako přivědomí. No dívejte se na to. A ona je normálně opečená jak párek, ale pořád dívejte se. Let me burn. Ona chce, abychom ji nechali upálit, ale to mi nedovolíme, protože my jsme hodní. You're coming with me, přesně tak. Půjdeš se mnou, kotě, a jdeme. A jdeme. Pojďte, odneseme jí do bezpečí. Žádné také. Au, to jsem nechtěl. Jo, do bezpečí chci odnést, a místo toho, abych odnesl do bezpečí, tak ji normálně ještě popálím. Tady je oheň? Aha. Já jsem pocit, že tam oheň není, no dobře. Takže to jsem velký dobrák. Ne, ale tam mám jít. Aha, dají se přepínat ty, jasné. Přepínat pohledy, no tak to je velká pomoc. No dívejte, a tady ten oheň není. No, šel jsem správně. Jaj. Ale dívejte se, dopadlo normálně jak Spider-Man. Neohroženě. O, jdeme prostě za symbolem. A symbol prostě rozežené nejenom splín, ale také plameny. To je hodně fér. Tak. A jdeme dveřma pryč. A doufejme, že už můžeme... Jo, už jdeme ven. Jdeme ven, holka. Ale už je dobře, všechno je v pořádku. Tak, ničeho se nemusíš bát. Strejda Míša je u tebe. Safe now. No a dívejte se na to, ona je úplně v takovém stavu, hey, že... Jako, nemyslím si, že by tohleto někdo mohl přežít, jo? To je prostě 110% popáleniny v těle, jo? Ta je podle mě uvařená jak bůček. No nevadí. Nebo nevadí, jako mě to je líto, ale myslím si, že v příběhu to bude mít určitě nějaký význam. Já si toho pamatuju poměrně málo z toho příběhu, takže se těším, co nás čeká. Where am I? No. Podívej se kolem dokola. A ta hudba v Silent Hillu vždycky byla výborná. Silent Hill. What happened last night? That girl. Vzpomíná si. Did she make it? No, to je otázka, jestli to zvládla. Tak se podíváme za ní do nemocnice, protože logicky si myslí, že ji odvezli do nemocnice. Ano, musí se podívat, jestli je v pořádku. No, to se podívej. Protože, kamaráde, ty jsi s ní teďka prožil velice zajímavé dobrodružství a proto máš důvod vědět, jestli je v pořádku. To je v pořádku. Tak pojď zkontrolovat svoji pusinu. Ale do stromu neběhej. Hudba je dobrá, graduje. Jo, blížíme se dál pěkně příběhem. Jako zvuky jsou tam udělané velice dobře a ještě jak to má člověk na sluchátcích, tak musím teda uznat, že to je poměrně děsivé. Tyjo, dobře. Kam mám jít? Bicí začínají, přátelé, to už... Přestává veškerá legrace, jdeme do tuhýho. Hey.
Hey, your doctor? Can I help you? That fire last night, the girl who was burned, is she here? A girl? We've received no new patients in the last day or so. No. Was she hurt? She was burned all over. Are you a relative? What did you say her name was? I don't know her name. I was the one who saved her from the fire. She must have been brought here. Is there another hospital? To je samozřejmě to nejhorší, co se může stát, se stalo. Že on prostě zatajuje, on prostě neví, že by přijali nějakou novou pacientku. Tak to je hodně špatné, ale my to nenecháme jen tak. My to jen tak nenecháme. My se postaráme o to, aby věci šly tak, jak mají. Pojď. Přivoláme výtah. A pojedeme. On jel do dvojky, takže pojedeme do dvojky. Tak pojď. To na to, že to je hra na PSPčko, tak to poměrně má dobrou grafiku, tak to se musí nechat. Ajaj, už tam... Fuj. Jo, to už je ono. To je ono. A už tam máme... Už tam máme ty sestřičky, no jo. Tak rychle. Vem hammer. Tak. To se seklo. Ne. Ta hra se sekla. A já bych ji rád tím zmlátil tím kladivem. Já nevím, jak se přepíná to kladivo, ale dobré, umlátil jsem ji bez kladiva. Ah! Tak dal jsem jí ránu z milosti, tyjo, ta hudba je nesmírně nahlas. A atmosféra by se dala opravdu krájet, teďka ještě díky tomu, že teda to světlo nám svítí, to jsem vždycky na tom Silent Hill měl rád, že tam se hraje s tím světlem připnutým na vestě. To je jako vždycky fajn. Tak. Blbý je, že se nemůžeme koukat nahoru dolů, trošku mě to rozčiluje. A lekl jsem se svého odrazu, takže to znamená, že už jsem pěkně napjatý, je to všechno na dobré cestě. A máme video, to je blbý. A zase tam ta holčička. Myslíte si, že to je ta holčička, která tam uhořela? No to je pěkně nechutný, to je pěkně nechutný. Takže rozbít sklo nemůžeme. Ale obejít to snad můžeme. I can't leave. No jako chápu, že nemůžeš odejít, ale... You're the girl from the fire. Jo, je to ona. Au. No. Je zvláštní, že on pořád nechápe, že v tom je nějaká jako čertovina, jo. Ajaj, a už se zaslo. Děcka. No a už je tma. Tam jsou ty oplíce. Děcka, nelíbí se mi to. A máme tady další paní na holení, pojď sem. Ale... No, umlatí. Pojď, ještě dej pecku. Pořádně dej pecku, pořádně. Ona se ještě cepe. Dobré. Ale já nevím kudy kam. Všude jsou zámky. Jako říkám vám, přátelé, že z toho nemám vůbec dobrý pocit. To je něco se ozývá. No, tak mám z toho stres, že jo? A mám z toho stres. Mám přenosnou televizi, to nevím, na co mi bude. Lékárnička.
Jo. Takže v tom je normálně America Ice Bowl with a lock. Take a look. Tam by mělo být srdce, ale nemám od toho klíč, takže dobré, nechám to být. A třeba se teda časem dozvím, jakým způsobem se mám dostat do této krabice. Zatím ani nevím, proč bych měl strkat nos do těchto záležitostí. No, nepříjemnosti, samé nepříjemnosti. Nevím, proč si to dělám, já jsem docela posera a strašně nemám rád zlaté vejce, to je fajn. A strašně nemám rád horory. Jo, to vypadá jak Morzeovka, tyjo. Naštěstí Morzeovku neumím, takže tento děsuplný úkol rozluštit. Au, je tady zase paní. Je tady paní. A podle mě to je ta paní, kterou jsem sejmul už jednou. Blbý je to, že ona se třepe na zemi. No ona fakt vstane vždycky. Nevím, čím můžu dorazit. Tak! Takhle ji prostě dorazím. A je to. Prostě jedna pořádná rána, dobře mířená na páteř. Tak když ta hra je tak brutální, tak já můžu být taky brutální. Tak a... Oh, tady nějaká paní řve. Aha. A už mi došla... Už mi došla možnost používat kladivo. To teda není příjemné, ale co se dá dělat bez kladiva, se dá naštěstí také mlátit. Což potřebujem, že jo. Tam je zámek. To je ta místnost, tady jsme byli. Do pytle, už se přestávám orientovat, ale tady máme nějaký lék, super. To se nám všechno může hodit. To je ta mrtvola, tady jsme. No ty zvuky jsou vážně dost děsivé. No problém je v tom, pochopit teda, kudy máme jít. Tak jsme šli asi původně správně. Jo, no jako. Tady už je mrtvola. Tak ještě jednou půjdeme pěkně dveře od dveří testovat a zkoušet. A tu jsme nebyli. Tu jsme nebyli, podíváme se. Nepodíváme se, kolem dokola, co tady máme, tady nějaká lahvička, kterou bych také rád vzal. A se podíváme, jakým způsobem bych mohl vzít, ano, tady mám. Rádio máme. Ale určitě máme ještě Golden Eggs. Nějakým způsobem se musí brát ty nápoje, že jo, zdraví. A víte, co udělám? Já bych ještě udělal... Já bych si strašně rád jako... uložil hru, ale tak já to můžu přes emulátor uložit. Tak já to uložím přes emulátor. A je to. Protože... Když nevíte jak na to, jak uložit hru, tak emulátor to udělá za vás. Já právě to hraju přes emulaci kvůli tomu, že samozřejmě PSPčko se blbě snímá. Aha, tak tady máme, tady si někdo s náma hraje.
Takže samozřejmě... blbě se to prostě nahrává přes PSPčko, tak jsem si řekl, že to prostě udělám přes emulaci. Ale opět, nebojte se, PSPčko, i tuto hru mám, to znamená, že... Nemám žádné špatné svědomí z toho, že používám emulaci. Tudy jsem přišel, tak proč se vracím? Tak, tady máme opět nějakou lahev. Alcohol bottle, nebo bottle. Bottle of alcohol, to se nám bude určitě hodit. There is an oval depression in the door. Underneath is a black... Co to je? U-E? You see, it's even in this inferno from out the flame. No, dobře. Víte, se mi líto, že ten borec prostě zachránil nějakou holčičku z hořícího domu. Tyho, nepřijel holčičku, kterou mohl přijet tyho autem. A teďka má prostě kvůli všemu trpět normálně. A být uzavřený v nějakém infernovém tyho hospitlu. Kde prostě po něm skáčou prostě náruživé tyho sestřičky. Polonahé. To je prostě podle mě úplně jako nefér příběh. A nelíbí se mi to. Jako chtělo by se teďka... máme tady opět další kladivo, to se nám hodí. Tak kudy kam, děcka? Můžete mi poradit? Nemůžete, protože nestreamuju. Kdybych streamoval, bylo by to asi mnohem jednodušší. To se pořád vracím zpátky. Pořád se vracím zpátky. Asi nechci vracet zpátky. Já bych právě naopak chtěl dojít někam dál. Co já vím, co bych tam mohl naklikat. No, to prostě neuklikám, že jo? To prostě na náhodu je blbost zkoušet. Ale zkusit jsem to musel, to zase jako uznáte. A všechny ostatní dveře jsem taky už vyzkoušel, tady že jo, jsme byli. Tady jsme všechno vyzbírali. Jo, já jsem do toho inferna možná měl vložit ten. To zlaté vejce. Co vy na to? Co vy na to, přátelé? Hele, zkusíme tam dát zlaté vajco. Use. Ha! Narval jsem to zlaté vajíčko a otevřel jsem dveře. Osvítilo mě, jsem moc rád, že jsem na to přišel. Au, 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 au. Nemám rád tady tyhle ty efekty. Počkat! Já jsem přišel na druhou stranu. Aha, dobré vědět, takže tohle to můžu použít jako takový v podstatě teleport, abych se teleportoval do světa na druhé straně. Tak dobrá, tak to rovnou uděláme teda, takže půjdeme na druhou stranu, přátelé. A doufejme, že ten svět na druhé straně bude podstatně hezčí.
Máme health drink, ten potřebujeme. Ano, tojky, ale no, jako hezčí to zatím moc nevypadá, ale máme tady nějaký klíč. Ten se nám může určitě hodit. Amy 31. Takže odemkli jsme si dveře a jdeme se podívat. To už vypadá normálně. To vypadá docela hezky. No dívejte se na to. Takže možná ta hra nebude zas tak děsivá, jak se snaží být. Doufejme. Teďka se můžu dostat ven z nemocnice. Jo, musím zjistit, co se stalo té slečně, jinak nemůžu vylézt z hospitalu. No dobře, takže bych chtěl zkusit další patro. Tady myslím na dámských záchodech jsem byl, že jo, ano, dámské záchody. To si musím zapamatovat. V dámských záchodech máme teleport. A tady je ten výtah. Tady je nějaký dým. No. Zkusíme jít do trojky. A nebo dolů? Zkusme to jet. Nejde. Nejde. Maximálně do dvojky. No nevím, nevím. Je to trošku... Je to trošku jako těžší, než by si kdo mohl pomyslet. A tady tudy taky vyjdeme do toho pekla. To znamená, že do pekla se můžeme... Ne, aha, pozor. Pozor! My jsme na stejných místech, tady ty sestřičky jsou stejně mrtvé, ale najednou už to nemáme v tom červeném, to znamená, že možná opravdu zjistíme něco víc o té holčičce? Ne. Jo, takhle jsem se dostal na druhou stranu, jasné. Takže já se můžu dostat na druhou stranu skrz toto zrcadlo. I skrz zrcadlo teda. Na tom dámském záchodě. Takže holčička je ohořelá dost netradičním způsobem. Asi podle všeho, takže... Všichni jsou z toho v šoku, no tak to chápu. Tak chtělo by se tady dostat někam jinam, třeba ven z hospitalu. Ale nevím, jestli to je právě to, co jsem právě měl jako zjistit, jo, že? Netuším. Exit, tady svítí. Tak já nevím, já půjdu asi na ten dívčí záchod zase. Zkusím tady pátrat, no.
Inside Stevie Little Henry lurks. Instalihelu. No, mohli bychom to na něco použít, jako... Nevím, ale mám to sebou. Kdyby náhodou cokoliv. Ohoho, něco jsme našli. No, umělá plíce, nebo co to je? Zase tak anglicky neumím luxusně. No, tyjo. Já, ty zvuky jsou teda absolutně odporné. Zajímalo, co bych tady měl dát. No. Nevím. Chtěl bych tyto dveře odemknout, otevřít, ale zatím... Portable TV... Hamreno... No... Přátelé, nevím momentálně. Ale pravda je, že už mám celkem i dost z toho strašidláckého atmosférična a vypadá to, že pro tentokrát toto video zastavíme, uložíme si to pěkně přes naši, jak se tomu říká, víte, co je zvláštní, já normálně úplně zapomínám slova, jako absolutně normálně se nejsem schopný vybavovat slova, je hrozně zvláštní. No, přes náš emulátor, přátelé, jsme si to uložili, tím pádem se objevíme opět na tomto místě bez žádných problémů a já vám moc krát děkuji za vaši trpělivost, za vaši přítomnost u tohoto videa. Pokud se vám toto video líbí a chtěli byste dál pokračovat v příběhu Silent Hill, určitě mi to napište do komentářů, já se na vás budu moc těšit a hlavně buďte zdraví, nebuďte v izolaci, ve které musím být já, a pokud horor prožívat, tak pouze takhle zprostředkovaně skrz televizní obrazovky. Mějte se krásně a nezapomeňte, ať vás baví hraní, jaké pak s tím. Čau.